den, já jsem Petr Tichý a toto je podcast Manažerské akademie soukromé střední školy. Podcast nazýváme I Love nebo Miluju tovární 66, což je naše adresa v Berouně. A mým dnešním hostem je Honza Valečka. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ahoj Honzo. Jsem rád, že jsi pozvání přijal. Na úvod bych řekl, že Honza je náš student, současný, student 4. ročníku. Je to neuvěřitelný, jak to letí, 4. A že Honzu čeká letos maturita. Je to tak? Tak, my natáčíme ten díl na konci prázdnin, takže já začnu takovou otázkou, jak jsi měl o prázdninách a jak jsi strávil prázdniny? Tak prázdniny jsem jakoby spíš odpočíval, nebo respektive od plavání jsem odpočíval ty prázdniny. Chodil jsem do práce, 5 týdnů jsem měl brigádu, takže prostě nějaký peníze se hodějí, že jo. Mm-hmm. A jinak prostě jsem si v podstatě dělal to, co nestíhám během toho roku, že prostě s kamarádama jakoby, nevím, jsme si třeba něco zahráli nebo takhle, jakože prostě fakt jsem odpočíval těch prázdninách. Bezvadný, tak k tomu se všemu dostaneme určitě. A takže takový běžný studentský asi život, prázdninový, včetně toho vydělávání, což k tomu taky patří. A asi bych měl říct na začátku, proč jsme si tě pozvali. Samozřejmě já bych strašně rád si pozval každýho studenta naší školy, ale to bude teď aktuálně nějakých asi 160 nebo nějaké takovéhle číslo, což prostě nejde. To se tímto všem omlouvám. Takže budeme si sem zvát vždycky někoho, kdo je něčím výjimečný. Honza je výjimečný tím, že dělá plavání velmi dlouho, předpokládám, a dělá plavání na poměrně vysoké úrovni, k čemu se také dostaneme. Takže Honzo, řekni nám, jak jsi se dostal k tomu plavání vlastně? Tak jakoby úplně začátky toho plavání, tak byly prostě kojenecký plavání, že jako to se tak jako běžně dělává, že se ty děti berou prostě do bazénu, to kojenecký plavání. A to si pamatuješ? Ne, vůbec. Ale potom jsem vlastně přemýšlel, že táta chtěl, abych dělal nějaký sport, že on je jako velice aktivní jako sportovec, takže chtěl, abych dělal něco a jako nějakým způsobem se rozvíjel jako sportovně. A tak nás napadlo, že zkusíme plavání, a tak chodil jsem dřív jako na takovou jako plaveckou školu vlastně tady v Berouně. A tam to bylo trénování jednou týdně a vlastně jsem se tam jako naučil takový ty základy. Ale vlastně po dvou letech, tak už jsem se vlastně neměl kam posouvat, že vlastně jsem plaval rychleji než všichni ostatní. Jo, jasně. Já tě jenom ještě se zeptám, to bylo kde ta škola plavecká? Jako tady normálně v typ sportu. Vlastně. Jo, v Laguně. Tak tam to bylo jako oficiálně. No. Jo. A ještě se zeptám, a táta dělal co za sporty? Taťka hrál volejbal. Vlastně celý život hraje volejbal, pořád jako si chodí zahrát beach nebo takhle. Potom tenis hrával dlouho, když byl mladší, a teď jezdí hodně na kole a taky nějaká ta turistika, že se takže... Vlastně ono to tak bývá, ten sport je dědičnej, prostě to jako, takže to je vidět, že... Tak taky ping-pong mu, jako řekl bych, fakt jde, že jako má nějaký poháry a takhle, takže máme doma ping-pongový stůl, takže vlastně tím, že taťka mě jako tlačil, ne, že by mě tlačil, ale když jsem viděl, že taťka jakoby dělá nějaký sport, jsem to chtěl zkusit samozřejmě taky. Bylo to součást prostě života. Nějakým způsobem mám poměrně velký talent na všechny možný sporty, takže jakoby já se docela rychle naučím nějaký sport, takže vlastně jsem schopný jako s kýmkoliv jakoby si jako zasportovat cokoliv. Že jako. A hraješ ping-pong s tátou? Jo, hrajeme ping-pong. A kdo vyhrává? No tak záleží, jak se taťkovi chce, když třeba jako si chce jako trošku nade mnou jako si dělat srandu, tak to tam šoupne a tak a vyhrává, ale jako spíš to je tak, že prostě se snaží mě jako to naučit líp, že jakoby mu nejde o to, aby mě samozřejmě porážel, ale jako abych z toho taky něco měl. Jasně. Dobře, tak vrátíme se k té plavecké škole, teda, kde si najednou jako si doplaval a ostatní děti ještě byly v bazénu, když jsem tam byl připlavali za 5 minut. Tak... No, když jsem tam byl zhruba rok, 3/4 roku, tak jsme měli první závody, vlastně byly závody jednou ročně a tam jsem skončil druhý, což jako během jako 3/4 roku trénování bylo poměrně slušný.
a rok na to ty závody byly znova a tam jsem vlastně, to byly jako 2 disciplíny, jak jeden bazén kraulem, jeden bazén prsama, protože tam vlastně se víc nenaučilo a to jsem jako oboje vyhrál oproti vlastně i trošku starším lidem, takže pak už jsme hledali jako co dál, jestli pokračovat nebo tak. A jak jsme vlastně oslovili vlastně tady ten berounský oddíl a ty jakože, že ať přijdu jako si vyzkoušet, nebo že jako tím přijdu ukázat, co umím, tak jsem tam přišel a vlastně jsem jako jim ukázal, jak mě hned zařadili jakoby do toho týmu a začal jsem tam vlastně v 8 letech trénovat. Takže to byla Lokomotiva, nebo je Lokomotiva Beroun. Jo. A tam to trénujete kde? Teda to je taky? To je tady taky typ sportu no, v Laguně. Což je asi velká výhoda, protože já si pamatuju, když jsem byl třeba v tvém věku, tak ty, kteří dělali plavání v té době, tak tenkrát byl velký problém, že v Berouně nebyl bazén pořádný. Jo. Že byl vlastně jenom ten mini bazén na obchodní akademii a pak na sídliště, to už byl venkovní, ale takže teď vlastně pro to plavání jsou trošku lepší podmínky, díky. Jako jo, ale já jsem vlastně 2 roky zpátky přestupoval do Prahy, to se k tomu pak určitě dostaneme. No jasně. A vlastně jakoby ten bazén je jako super, on je hrozně hezký, mně se tam vždycky jako líbilo. Jenom teď, jako když se na to koukám jako plavecky, tak ta voda mě, ono to bude znít možná trošku divně, ale ta voda se mi zdá těžká. Že jakoby vlastně je tam větší teplo na tom bazéně, i celkově ta voda je teplejší a mně osobně se ta voda zdá jakoby těžší, že jakoby jsou prostě bazény, kde se klouže, neletí, jakoby, prostě. Že se jako jede hezky, ale tady je to takový jako, že do toho člověk musí jakoby víc silovější. Tak to je skvělý, to jsou takový niance, které asi my jako, že běžný člověk jako opravdu nepocítí, nepozná. Dobře, kdo tě vedl takhle, když jsi přestoupil nebo když jsi nastoupil do té Lokomotivy Beroun? Jako klidně jmenuj někoho, kdo se ti věnoval a kdo pro tebe... Nejdřív to byla Aneta Pokorná, což je vlastně dcera vlastně té šéf trenérky tady berounské. A ta vlastně se mnou byla od začátku, vlastně co jsem tam přišel, tak jsem šel vlastně do skupiny C, což vlastně jako 3. skupina. A tam vlastně ona trénovala, protože ona jako už nějakou dobu tam byla a teď se jako chtěla posouvat dál, takže jakoby v podstatě s náma šla dál, že my jsme pak, ten můj ročník jsme postupovali vejš, jako do toho Bčka, ona šla jako s náma a pak vlastně, nevím v kolika, ve 13, ve 14 jsem postoupil do Ačka, to je vlastně jako to nejvyšší družstvo a tam vlastně ona přestoupila s náma, že vlastně ona ta Aneta s náma byla celou dobu, jakože se mnou a to bylo úplně super, že vlastně jakoby jsem jako nemusel řešit, že mám nového trenéra, abych si zvykal, že vlastně to bylo takový, že šla pořád s náma, což bylo super. Řekneš nám, lajkům, jako jak vypadá takový plavecký trénink, takový úplně normální? Jakoby... To asi pravděpodobně není tak, že skočíte do bazénu, plavete a pak jdete domů, že? Záleží jakoby vlastně plavecký, jako tréninky plavecký jsou vlastně na 3 části. Nejdřív je to objemový plavání, to je na začátku sezóny, první měsíc a půl, 2 měsíce, zhruba tak. A kdy začíná sezóna? Jsou vlastně 2 sezóny, jedna je od ledna do července a druhá je od září do prosince. Jasně. Že vlastně v létě nebo jakoby leden až červenec je to vlastně dlouhá sezóna, my tomu říkáme dlouhá sezóna, protože se plave především na dlouhém bazénu, to je 50 metrový a v zimě se plave na krátkém bazénu, to je 25, který je tady v Laguně. Jasně, jo. Takže děláte to objemový? Začíná se vlastně tím objemem, protože prostě to plavání je čistě o tom, že člověk musí mít naplavaný kilometry, že vlastně pokud to není sprinter, tak je potřeba mít prostě jako opravdu hodně naplaváno a vlastně začne se objemovým, což je jakoby ne úplně moc rychlosti, že prostě se jdou hlavně dlouhé věci a... Co to je dlouhý? Dobře, za trénink 2hodinový naplaveme 6,5-7 kilometrů třeba a to se prostě snaží se jakoby budovat ta fyzička vlastně v tom, nebo jakoby ta vytrvalost. A potom se vlastně tak po těch 2 měsících se přechází do té rychlostní vytrvalosti. To je, že vlastně plaveme trošku
kratší ty vzdálenosti, že jakoby už to není tak dlouhý ty tréninky, už mají okolo 5,5 třeba, ale už je to hlavním stylem taky, že jako začátku se plavá hlavně crawl, že tím se jakoby naplavává jako nejlíp a pak se přesouvá vlastně do té rychlosti a do těch hlavních stylů, že jakoby jsou tam už i nějaký prvky té rychlosti, nevím, nějaký starty a takhle a snažíme se jako z té úplný jako síly dostat trošku té rychlosti a vlastně měsíc vlastně před tím vrcholem, kdo si každý stanoví, nebo my si to teď říkáme, že to je jako mistrovství České republiky většinou, tak to jako měsíc předtím už by se mělo trénovat jakože fakt jako rychlostní věci, že chceme hlavně budovat tu závod, jakoby to závodní tempo vlastně. Jasně, už to trošku. A takhle se vlastně jakoby pořád ty zdroje naplavaný. No. Jasně. Máte nějakou na souši taky přípravu? Jo, jako mimo vodou? Je vlastně posilovna, ale jakoby já mám docela dobrý gen na tvoření svalové hmoty, takže vlastně já jsem chodil do posilovny a hrozně jsem jakoby nepřibral, ale nabral. Jo. A to v plavání, jakoby já plavu delší věci, to znamená 200, 400, tak prostě jsem prostě se topil. V podstatě byl jsem strašně těžký na to, co jsem potřeboval plavat, takže jsem od trenérů dostal jako cviky na doma se svojí vahou, že jakoby prostě nějaký věci jsou potřeba, jako dynamika a prostě to, co je potřeba v tom plavání, tak si cvičím doma, že jasně. Jakoby, ale ostatní v týmu samozřejmě mají normálně posilovnu. Honzo, já bych se tě teďkon rád zeptal, jako můžeme i udělat pro ty posluchače nějakou osvětu ohledně těch plaveckých stylů. Vlastně. On jako, to asi každý zná, tak crawl, prsa, to asi každý jako ví, co to je. A jaký ještě teda plaveš? Tak, jaký jsou? Ono jako závodí se crawl, prsa, znak a motýl. My občas motýlku říkáme delfín, a protože tak se to jmenovalo vlastně dřív. A pak je ještě polohový závod a to je vlastně jedna z mých nejhlavnějších disciplín a to je vlastně, že jsou všechny styly v jednom závodě, který se po stejné distanci jakoby mění. Jasně. A jde to po sobě motýl, znak, prsa, crawl. Aha, takže to je pevně daný. Ano, to je pevně daný. A takže tak, no. Jasně, takže asi víme, že nejrychlejší je crawl, jo? Protože když jsou závody volný způsob, tak je to tak, že to si můžeš vybrat, jaký chceš, že jo? A všichni plavou crawl samozřejmě. Jo, ono třeba, když člověk chce zaplavat nějaký limit a je to třeba nějakou kratší věc, třeba nevím, prostě člověk se bude snažit zaplavat limit na 100 metrů crawlem, tedy volný způsob, a nepovede se mu to v té 100 tím crawlem, tak si může nahlásit 200, tu 100 odplavat tím stylem a pak to klidně doplavat znakem, že jakoby po obrátce se vlastně může měnit. Změnit. Jasně, no vidíš, tak to jsem nevěděl. Tak, který z těch stylů je jako druhý nejrychlejší? Druhý nejrychlejší je ten motýlek a pak znak a prsa jsou nejpomalejší. Jasně, tak to plavem všichni. Ale vlastně jakoby fyzicky nejnáročnější je teda motýlek. Vlastně to je to, jak musíte přehodit ty ruce. A jako stylově nejtěžší jsou prsa. Pokud se jakoby bavíme opravdu o závodním plavání. Co je na nich nejtěžšího? Jakoby? Skorigovat celý ten jako styl, že vlastně prsa jsou jediný způsob, v kterém vy vlastně se zastavíte tu jednu chvíli. Že vlastně v tu chvíli, kdy vy děláte záběr rukama, tak vlastně šoupete nohy k sobě, jakoby, takže se dostanete do takového klubíčka a tím se vlastně zastavíte a pak skoro ve stejnou chvíli se zase natahujete. Takže vlastně je to jakoby skorigovat vlastně nohy a ruce dohromady, ještě do toho dejchat a tak, takže určitě je to jako stylově nejtěžší. Já si to trošku pamatuju, já jsem na vysoké škole chodil na plavání jako v rámci tělocviku a nám nás to právě učili, mi to úplně vyrazilo, jako prsa, no tak to jako umíme všichni a pak když na to, jako, jak to máme dělat, tak jsme se tam chvíli topili, jako opravdu a bylo to opravdu jako náročný, vlastně úplně něco jiného, než je člověk zvyklý, no.
Ano, třeba jak hodně lidí říká, jakoby, že chodí plavat a je to takový relaxační a že si u toho odpočinou a takhle, tak vlastně všichni by měli takhle relaxovat tím znakem, protože jsou na zádech, to tělo je rovný a u toho rovnou jakoby ne posilu, ale zapíná se u toho ten kor, vlastně to břicho. Takže jakoby a že pak lidi plavou prsa, že jo, paní Radovou a takhle mají zakloněný, jak krční páteř, není na to úplně dobře pak takhle. Jasně, no tak to děkujem za tip, jo, paráda. Tak povím všichni znak, teďko nejde plavat. Ale asi lidi většinou to nemají rádi, protože nevědějí, kam plavou, že jo, no, tak to je trošku složitější. No, pak třeba to je asi nejtěžší na tom znaku, když pak jako to dítě se jako učí toho znaka, tak jako skorigovat si vlastně, kde se nachází kvůli stropu. Blbý je to, když se třeba závodí venku v Podolí, tak tam podle mraků se to nedá, takže to je taková jako jaký fígl, že vlastně člověk trošku nahne jakoby hlavu k dráze a kouká jakoby přes rameno si na dráhu, aby věděl, kde zhruba se nachází. No. Jasně. V bazénu vevnitř to poznám lampy, že jo? Něco. Dobře, tak jo. A ty jsi říkal, tvůj teda nejoblíbenější styl je ten motýl? Nebo nejoblíbenější, já plavu jakoby hlavní disciplínu, mám ten motýlek a ten polový závod. A vlastně teď na tom posledním juniorském mistráku jsem vyhrál tu 400 polohový závod. To bylo vlastně na tom krátkém bazéně. Takže na 25. Ano. No a to byla ta 400 polovka, to je po 100 metrech se to střídá, je to teda motýl, znak, prsa, kraul. Jo, takže 4 bazény, ano, každým stylem. Jo. Tak jako, jo, milí posluchači, zkuste si to představit, že to je strašná dálka, že jo, jako prostě 4 bazény a pak změnit styl a ještě vlastně 3krát tolik, no. Dobře, tak k těm úspěchům ještě určitě se dostaneme. Mě by zajímalo, dělám jako malinkou odbočku teďko. Kam jsi chodil na základku? Nebo? Do Loděnic. Ty jsi z Loděnic? Jo, já jsem přímo z Loděnic. No. Jo. Tak úplně takový jako k tomu plavání, tak souvisí Loděnice. Ale dobře, jak jsi přišel na naší školu? Nebo jak jsi se ocitl na manažerské akademii? Jakoby když jsem dával přihlášky, tak my jsme jako koukali, co to, tak jedna z přihlášek byla na pedagogické liceum, vlastně na obchodce, jak je, protože tam jakoby přes trenérku právě jako naříkal, že tam jakoby je to dobrý, že tam je zaměření přímo na tělocvik a vlastně pak bych třeba mohl být tělocvikářem nebo takového. Až to jsem jako v těch 15 ještě vůbec netušil, co bych právě chtěl dělat. A pak vlastně druhá škola, co jsme koukali, jak byla tahle, protože se mi hrozně líbilo, že je tady i pohovor vlastně, že jakoby to není jenom o tom, že co umím napsat, ale jak se umím vyjadřovat, což mi přišlo, nebo nám vlastně jsme s rodičema řešili, jako hrozně super věc. Takže a pak na konci jsme se teda rozhodli, že půjdu sem, že se mi hrozně líbil ten přístup, když jsem sem přišel a všichni na mě jakože vítej tady a teď jsem přišel na ten pohovor, to se mi fakt líbilo. No. Jo. Takže myslím, že to byla dobrá volba. Určitě. Já jsem jako moc spokojený tady, jako úplně jako upřímně prostě, co se týče jako učitelů, jaký k nám máte vlastně přístup, to je jako naprosto úžasný a vlastně i že jakoby já díky tomu, že mě vlastně podporujete tím, že jakoby nemusím tady, ne, že tady nemusím tolik být, ale jakoby, že mám trošku ulehčenou kvůli tomu sportu vlastně tu docházku, čím jste mi vyšli vlastně vstříc, tak je úplně jako super. A to se chci právě taky zeptat, jak se to dá kombinovat, jako jo, jak vlastně často teď, aktuálně, nemyslím o prázdninách, ale prostě během školního roku, jak často trénuješ v týdnu? No, když jsou sobotní tréninky, tak vlastně i včetně suché máme 13 tréninků týdně. Mám 4krát týdně máme ranní trénink. To je v kolik? Ještě před školou, je to od 6 do 7. Od 6, jo, slyšíte, dobře, od 6 od rána. No, stávám v 5, no a když jedem do Podolí, tak ve 3/4 na 5. Tak táta tě vozí? Jo. My jsme vlastně to tak, tím, že jezdím do té Prahy, tak jsme to nejdřív měli s taťkou, takže mě tam vozil a mezi tím si dělal něco svýho, nebo se byl projít a vlastně jeden z trenérů, Tomáš Seman, tak říkal, že ať si táta jde zkusit zaplavat.
že jako sice je to studený ráno, ale že ho to hrozně probere. A táta furt, že no nevím. A pak jsem mu to začal říkat i já, že ať to zkusí, že jako když už stává, tak přece jenom to jako není špatný. Tak jednou se rozhodl, že to zkusí a už nepřestal, takže jako paráda. Jsou rána, kdy prostě nejde plavat, ale jako 3krát v týdnu ráno dá se mnou raně. Kolik stupňů má ta voda? V Radlicích je to 24-25 ráno, což je poměrně studený a v Podolí je to trošku míň, okolo těch 23-24, což je jako jasně. V 6 ráno skákat do bazénu, který má takhle studený, tak to už jako to asi ne každému se chce. Já třeba mě to třeba nevadí, že jako já se těším, takže jasně. Takže máš ten ranní trénink a to potom stíháš do školy, nebo jak to funguje? Takže... Ono tím, že jedeme vlastně z Prahy ven, tak ta doprava je v pohodě. Taťka mě tady vyhodí u školy a pokračuje dál do práce. A pak po škole mám vždycky nějakou chvíli, třeba půl hoďku a jdu na odpolední trénink. No. Takže to je opravdu, asi nevím, jestli si to dovedeme všichni představit, že to je docela náročné. A kdy se učíš, nebo jak to? To buď v té pauze jako po škole, anebo po tréninku, což je jako docela těžký, když přijdu pak po nějakým jako těžkým tréninku, tak je to docela těžký, ale mně většinou stačí to slyšet, že jakoby já si dobře to pamatuju a jakoby zase tolik se učit nepotřebuji, nebo jako samozřejmě podívám se na to, co probereme, ale není to pro mě takový problém se to jako naučit. Jasně, tak to je dobrý. Až výhodu v tomhle. Tak jo, já jsem tady samozřejmě hledal, o tobě se dá najít spousta článků v různých závodech, ale já jsem tady našel jeden článek, jestli si to budeš pamatovat. Jo. Nevím, kdo to psal, ale to je tak krásně napsaný. Já to zkusím přečíst, jo. V finále začal nekompromisně Jan Valečka z Berouna. Mezičas na 50 metrů měl 29,37 sekundy. To je rychle i na 100. Následoval ho mistr České republiky Knedla po 4 desetinách. Cogan hned ztrácel 2 sekundy. Na metě 100 metrů se osamostatnil Valečka. 2 sekundy za ním spolu Knedla a Cogan. A začal závod pomalu umírajících mladých mužů. Poslední 100 na 200 metrů motýl je nejtěžší ze všeho v plavání. Na mezičase 150 metrů stále vede Valečka. Cogan se dotáhl na půl sekundy, ostatní už ztratili 2 a více sekund. V posledním 50-metrovém bazénu se pak Valečka s Coganem přetahovali o čelo závodu. Rozhodl dohmat a v cíli byl první Cogan. No, to je olympiáda. 20 cm za ním v čase 2:16:39 Valečka. 12, no. Cogan s křečemi, Valečka s velkým zklamáním. Celý závod vedl a s náskokem. Oba ve skvělých časech a tak dále. No vzpomínáš si na to? Tohle to byla olympiáda dětí a mládeže 2019 a vlastně 2 roky předtím jsem byl na olympiádě 2017, to byla v Brně a tam se mi to stalo úplně stejně, že jsem vedl celý závod a právě tady Cogan ten mě přehmátl, to bylo o víc, to nebylo o nějakých těch 13 setin, ale bylo to o něco víc, ale bylo to vlastně úplně stejný a taky mě přehmátl na konci. A teď jsme měli mistrovství České republiky Open. A tak to bylo teď, letos. To bylo teď v červnu. A tam se mi to stalo znova. To jsem táhl celý závod. A na konci jsme byli 3. A já jsem dohmátl 3. Takže bylo to nějakých 11 setin do prvního, takže to bylo fakt prostě... tomu jednomu... No tam asi hraje, jako, jestli to říkám dobře, velkou roli, že jak to zrovna vyjde, že jo, to tempo, jo. Jestli zrovna prostě ti vyjde, že jako opravdu dohmátneš, nebo ti chybí ten malej kousíček, že musíš ještě vlastně dohmátnout až tou druhou rukou, že? Profíci, jakože fakt jako lidi na světové úrovni, tak oni mají všechno napočítaný. A že prostě ví, že teď jsem udělal na tenhle bazén 18 záběrů na toho motýlka, tak vím, že mi to prostě dohmat vyjde takhle. Jo. Ale na to jakoby já se soustředím na takových věcí, jako prostě jak dýchám a takhle, že prostě ještě jsem se nedostal do té fáze, že bych byl schopnej mít napočítaný ty záběry a tak,
ale mám napočítaný samozřejmě jako výjezd, jakoby kopy pod vodou, protože maximálně se může plavat pod vodou 15 metrů, že jako pod vodou je to rychlejší. Jasně. Pak musíš už začít ten styl, že jo, jako vyplavat, jasně. A vlastně potom jsme to s trenérkou probírali, teďko na tom mistráku a byla chyba, že jsem trošku se nechal jakoby sebrat tou atmosférou a trošku rychleji jsem to rozjel, že jsem jakoby, když bych prvních 50 metrů jel o půl vteřiny pomaleji, tak bych v cíli měl ještě o ten kousek síly víc na to, abych tam sáhl dřív. Jasně. Tak zase zkušenost prostě do budoucna, no. Ale tak to prostě, i kdybych měl natrénováno prostě, já jsem jako měl jako natrénovat, co jsem mohl vlastně, ale i kdybych měl něco víc, tak prostě by to dopadlo stejně, že prostě jsem to rychleji rozjel, než jsem jakoby měl a pak to tělo. Takže prostě. I ta taktika nějaká hraje prostě svou roli. U těch disciplín, jako 200-400 metrů, tam je to docela znát. Kortu ty 400 polohovky, že tam jak se střídají ty 4 styly, jasně, tak je to dlouhý, asi se musí víc přemýšlet o tom. Honzo, tak shrneš nám teda ty svoje úspěchy teď z toho Ústí vlastně, tam si nebyl jenom druhý, tam toho bylo víc ještě úspěchů. Tam vlastně v tom Ústí nad Labem, to byl teda ten poslední Open mistrák, tak to byl vlastně já jsem v lednu přestoupil do té kategorie Open, tedy vlastně bez rozdílu věku, že vlastně tam jenom záleží na tom, jak rychle dokážete plavat. Že tam jako já jsem se do těch Open mistráků jsem se dostával už jako mladší, protože jsem ty časy měl zaplavaný dobrý. A vlastně plaval jsem 4 disciplíny, 200 polohový závod, 100 metrů motýlek, 200 metrů motýlek, a vlastně 5 disciplín, ještě 50 motýlek a 400 polový závod. Ty mistráky jsou na 4 dny, že vlastně my tam jedeme, když je to dál, tak ve středu večer už jakoby jsme na místě a funguje to vlastně, že dopoledne jsou vždycky rozplavby a odpoledne jsou finále nebo semifinále. Takže na 200 metrů polový závod, tak tam byli vlastně 3 kluci rychlejší než já. V tom finále na konci, to jsem skončil tedy 4. jako s velkým osobním rekordem, což bylo úplně super. Jasně, a vlastně byl to začátek vlastně těch závodů a měl jsem z toho jako super pocit, že vlastně že jsem plaval fakt jako krásně. Pak den na to jsem plaval 100 metrů motýlek. To jsem si zaplaval už v rozplavbách super čas. Dělal jsem si osobní rekord o asi 1,5 vteřiny, což na 100 metrů je hodně. A pak jsme odpoledne měli semifinále, tam jsem ten čas ještě zlepšil. To byla nějaká další asi 3/4 vteřiny, takže jsem vlastně za jeden den udělal přes 2 vteřiny, což jsme jako říkali s trenérama, že to je super. A dostal jsem se do finále vlastně s druhým nejlepším časem a to se plavalo až v neděli, to finále. Pak v sobotu jsem měl 50 motýlek a 200 metrů motýlek. Na 50 motýlek jsem si udělal taky velký osobák. Dostal jsem se do semifinále, kde jsem ten čas už nezopakoval, zaplaval jsem maličko hůř a do finále na tu 50 jsem se nedostal. Ale pro mě bylo důležitější 200, kde jsem dopoledne teda zaplaval osobní rekord a dostal jsem se vlastně z 2. místa do finále, kde vlastně jsem vedl celý závod vlastně a na posledních 15 metrech jsem tedy dohmátl až 3. Ale jako zaplaval jsem úžasný čas za ten den vlastně jsem udělal tuším 6 vteřin, což je jako velký osobák. A poslední vlastně den byla ta 400 polovka, tu jsem zaplaval dopoledne, nebyl to osobák, bylo to jako okolo osobáku. Do finále jsem šel s nejrychlejším časem a odpoledne jsem tedy nastupoval jako favorit a nepovedlo se mi udržet si to umístění, ovšem
Předplaval mě tady vlastně berounský kolega, který teď trénuje v Brně. Jméno. David Ludvík, ten mě předplaval na znakové distanci a potom vlastně na prsa už se mi nepovedlo ho stáhnout a na kraula už tam byl velký rozestup. Jo. Takže ten dohmátl první a druhý a třetí byl Martin Hončík, který je taky tady z Berouna, ale už nikdo z nás neplave za Beroun, takže jsme měli takovou pěknou fotku na těch stupních vítězů. Ale zaplaval jsem velice dobrý čas a měl jsem z toho fakt radost a asi během 5 minut jsem nastupoval na finále 100 metrů motýlek, kde jsem šel z toho 2. místa a tam se mi povedlo jakoby dostat se po ten starý osobák, ale nezaplaval jsem líp než ten pátek a skončil jsem na 2. místě o kousíček, taky to bylo fakt těsně. Takže vlastně jakoby první jako dospělácký mistrák, za mě úplně úžasný a fakt jsem byl strašně spokojený. Tak to ještě gratuluju, ještě jednou dodatečně, to je skvělý, jako já myslím si, že jakýkoliv sportovec se fakt takhle poctivě připravuje, to obrovská dřina a pak přijede na tu soutěž a udělá si tam osobní rekordy, tak vlastně opravdu to asi víc si pro to udělat nemohl. Co Cogan plave ještě? Ne. On je z Nový Paky, nebo jakoby tam někde bydlí a to je nějaký složitější, střídal hodně týmy. A jasně, to já se jenom tak, že tady a potom tady tam měli závod, nějaký problémy ve škole a z nějakého důvodu prostě už nemohl pokračovat dál. Takže ten už neplave. No to taky je to náročný vydržet prostě, protože ne vždycky jako se daří a ne vždy všecko jde a myslím si, že hlavní je výdrž a myslím si, že opravdu i podpora třeba rodičů taky jo, je to prostě, já mám jako, bez toho by to asi nešlo. To jako já teda musím říct, že jako od rodičů mám jako neskutečnou podporu. Co se týče to taťky, že prostě fakt jako téměř každý ráno mě vozí na závody, když je potřeba, tak mě odveze a jakoby samozřejmě finančně tam jakoby v podstatě musí být nějaká jako podpora, protože jakoby já jako student to není, já jako student nemám jako ty prostředky na to, ale jako ta podpora je úplně jako neskutečná, to jako kdybych měl říct prostě jako asi nejlepší jako věc z toho celého sportu, jak je to prostě, že to tak nějak zbližuje mě s rodičema, že prostě oni mě fakt podporují a chtějí, abych já se někam dostal, že jako oni ví, že to je jak nějaký můj cíl a prostě mě tím podporují jako neskutečně, takže to je úplně úžasný. Skvělý. Koukal jsi na olympiádu? Jo, sledoval jsem. Tak a co se ti líbilo, nebo máš nějakého plavce, kterýmu jako fandíš, nebo je tvůj vzor? Je to Francouz, Sean Marchand se jmenuje, ten teda jako překvapil podle mě úplně všechny. On vlastně, jeho trenér je Bob Bowman, který trénoval Michaela Phelpse a ten zaplaval jako úžasně. Dokonce se mu povedlo vyhrát i 200 metrů motýlek nad Krištofem Milákem, což je maďarský plavec, který jako už dlouho jakoby vítězí prostě tuhle disciplínu jo. A ten teda měl 4 zlaté medaile, 400 polohový závod, 200 metrů motýlek, 200 polový závod a 200 prsa, takže opravdu fakt ty nejtěžší věci vyhrál, takže to jsem koukal, ten fakt zapal jako úžasně, no. Já se tě ještě zeptám, při tom startu, jo, dá se tam jako hodně získat nebo hodně ztratit? Strašně moc. Příklad toho je Caleb Dressel, což je americký plavec, sprinter. Ten na startu je schopný udělat půl těla. A samozřejmě s tím výjezdem, že jakoby start se počítá vlastně jako start a výjezd. To je těch 15 metrů teda pod vodou. Takže on vlastně se odstartuje, skočí do vody a na 15 metrech je o půl těla většinou před všema. Nebo jako když teďkonc si nejsem jistý, jak zaplaval na té olympiádě, protože to mi nějak uteklo, ale dřív jasně. Tak jako zaplaval jako neskutečně. A asi taky důležitý budou ty obrátky, zase to je jako technika, to je že jo, a asi se tam taky dá. Ale třeba na těch 200 metrech to v podstatě vyhrává obrátky, že jako samozřejmě důležitý prostě mít tu vytrvalost a umět ten styl, ale na obrátkách spousta jakoby mladších na tom odpočívá a to jakoby do nás hustí trenéři prostě musíte ty obrátky a na tréninku prostě někdo je dělá pomalej, je to zná, tak hnedka prostě obrátky a výjezdy to jako, to prostě vyhrává ty závody. Takový ty maličkosti vlastně, no.
ty detaily. Zkoušel jsi, nebo co skoky do vody, jako pohybuješ v těch bazénech, jestli z prkna, nebo z té věže zkoušíš? Mně nedělá problém jako skočit, ale jako mně se to líbí, jako určitě bych se chtěl zkusit, ale nějak jsem nikdy se nedostal k tomu, že bych prostě to šel zkusit nějak jako víc. Že jakoby, když je tam to prkno, tak si jdu skočit, ale že bych jako to zkoušel nějak, jako že bych pravidelně to ne. No, tak to je, jsem si tak nahrál, jako právě na té vejšce jsme tam taky, tam vylez na to, a to bylo asi 5 metrů, jako, jo. A to je fakt teda hrozný, jako jo. Jak je to koukat dolů, ale když jsem tam byl, tak jsem říkal, no, tak už musím to skočit, jo. Po nohou samozřejmě, jako, ale to je teda vejška hrozná. To se to nezdá, no, ale pak když člověk špatně dopadne, tak to může špatně dopadnout. Tam už ty úrazy můžou být, jo, na rozdíl od toho plavání, jo. Tam taky maličkost, že uhne trošku rukou a může si udělat něco s kloubama, se vším možným, no, tam je to jako docela přísný. Dobře, jaký máš plány do budoucna, co se týká plavání, začněme. Tak, teďkonc vlastně nás bude čekat mistrák, ale budu mít letos 2 vrcholy. První bude na konci října, je to vlastně v Šamoríně závody, vlastně jsou to mezinárodní závody, kde vlastně Šamorín je takový, je to na Slovensku, je to vyhlášený jakoby středisko, že tam jezdí tady v okolí jako strašně moc oddílů, je to dobrý jako středisko a budou tam závody, taky mezinárodní, takže to bude jako takový první cíl a pak samozřejmě mistrovství České republiky, který v zimě bude v Brně. Dobře, tak my nevíme, kdy se bude vysílat zrovna náš díl, tak možná už bude po těch závodech, takže se naši posluchači můžou najít výsledky, jak to všechno dopadlo. No a co se týká studia, no tak jo, seš ve čtvrťáku, takže nebudem se tady maturita, to je jasný, to nějak budeš muset zvládnout. To doufám, že projde. Na výběr. A co dál ohledně studia třeba? To řešíme s trenérkou, protože ona byla vlastně Martina Pechová, tak ona byla v Americe, byla tam jako studovat a i tam plavala, takže to se teď řeší, teď se to řeší právě s agenturou, že se sejdeme, dáme si jako nějaký informace, co by oni mohli nabídnout mě, co já jim, co od toho čekám a vlastně někdy v říjnu bych měl srovnávací zkoušky, podle kterých by si mě pak mohla nějaká škola v Americe vybrat. Takže jakoby můj cíl je vlastně pokusit se dostat vlastně na univerzitu do Ameriky, protože vlastně v Americe jsou nejlepší podmínky pro trénování plavců. Takže že tam je to plavání jako sportovně jako hodně vysoko. Jasně. Takže bezvadný. Tak to jsem překvapený, jsem nevěděl a samozřejmě to ti budu moc držet palce, aby ti to vyšlo i po této stránce. Já jsem to pak, nebo když jsem jakoby šel na střední, jak jsem si říkal, že bych to chtěl zkusit, jít do Ameriky, ale pak mi to strašně přešlo. Vůbec jsem nechtěl a potom jsme teďkonc ve veřejné správě s Věrou, tak jsme měli jako školství v jiných zemích, já jsem dostal Ameriku, tak jsem si o tom něco zjistil a ona říkala, jestli mám v plánu někam jít. A jakože no moc ne, že jako měl jsem v plánu a to. A ona pak vlastně, já se teď nepamatuju toho kluka ze čtvrťáku, jak teď maturoval, jak hraje tenis, jestli víte. Jo, Lukáš Velík. Jo. Tak ona šla hned za ním po té hodině, jakože ať si se mnou popovídá a hned se jako do toho takhle angažovala, takže no, tak pak, paráda, pak mě to jako vlastně v podstatě donutilo k tomu si o tom něco zjistit a vlastně pak jsem začal řešit s trenérkou, takže díky vlastně Věře, tak možná to dopadne. No. Paráda, budeme strašně rádi a budeme to sledovat rozhodně. Tohleto. No. Tak jo, Honzo, já ti moc děkuju, že jsi byl hostem našeho podcastu. Pevně věřím, že to bude pro všechny zajímavé, motivační. Držím ti palce, ať se ti daří. Děkuju moc. Tak mým dnešním hostem byl Honza Valečka, student manažerské akademie a budu se těšit zase na vás na všechny příště. Poslouchali jste I Love tovární 66, podcast manažerské akademie v Berouně. Účinkovali Jan Valečka a Petr Tichý. Produkce Petr Lidinský. Hudba, zvuk a zvuková režie Martin Zahálka mladší. Vyrobila tvůrčí skupina manažerské akademie v roce 2024.